Vítejte v Káznice. Dneska máme krátkou prohlídku míst věznení, hromadných poprav a moderní poezie. Nyní jsme na Apple Placu pro vězně. Doufám, že se cítíte dobře. Nejsem Čech, jsem Ukrajinec a toto bude autorská prohlídka. Historie ve země se totiž tomuto místu podobá. Vězeň národu, kde žilo mnoho generací mých příbuzných byla stejně jako kaznice postavená v 18. století a ve století 20. se z ní stalo sovětské ghetto. Na konci století pak tato věznice přestala fungovat a my jsme se na troskách staré infrastruktury pokusili uspořádat zabavný a radostný festival s názvem Demokracie. Byly to dobré časy, ale něco se pokazilo. A ti, kteří tohle vězení postavili, chtějí znovu zamknout dveře. Taky jsem zamkl dveře kaznice, takže všichni si budeme muset najít jinou cestu ven. Někteří z vás budou mít zavázené oči, ostatní budou svědky. Pro určení roli teď s vámi provedeme férové losování. Pokud chcete zjistit, co vás čeká, tak si vezměte lístek od našeho průvoce a pomocí mince odstraňte vrchní vrstvu barvy. Pokud na vašem listku je napsáno slepý, zůstaňte na místě, zvedněte ruku a jeden z průvodců přijde k vám. Pokud na vašem listku je napsáno svědek, Tak máte před sebou důležitou roli pozorování naší Cesty, abyste pak mohli podat lícku svědectví o důležitých pravdech. Pokud máte oči zavázané, tak se můžete spolehnout na průvoce a necháte se jim provést zahutí history. Ty jste se zkusili. Jede prosím v ruku a jeden z průvodců přijde vám na pomoc. Všichni jsou připraveni? Ano, Skvěle. tak jdeme na to. Naše první zastávkou je kolebka. Nasledujte, prosím, průvodce. Kde jsme? Kde, Kde jsme? jsme? Kde jsme? This <that> man this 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 man Slyším, že jsme v lese. Slyším šustění listí. Cítím vůni trávy. Cítím slunce na tváři. Zdá se, že není to les, ale zahrada? Jaký je v tom rozdíl, zahrada nebo les? Cítím se tu útulně. Je to bezpečno. Nikdy se necítím bezpečně. Cítím vůni květin. Myslím, že musí být někde poblíž. Казахска. От прадавна обучені люди послухали слепе співаки Кобзари. Небо то було наопак. Люди були слепі, а Кобзарі ті відомці. Ви правили, а співали о том, чому се пізніше почало вникати історія. naše cesty, musím vám něco říct. Půjdeme po stopách básně. Už jsem řekl, že tuto hru vymysleli Ukrajinci. A v Ukrajině básně se znamená víc než politici, víc než vojenští velitele, víc než inženýry, aktivisté, umělci, co to znamená být básníkem v Ukrajině? Znamená to mít hlas, znamená to být vůdcem, i když často musíte jít pohmatit.

Стаже, отце, учили свежаки, у дві гмата. Тохле є кобза, старобилий український настрой. Матва нас трунь. Рітміцький взорець пісні, Єнго до провазі, Десні з полу. Mejí kráči vedle sebe. A m. druhého, abychom se v těmotě ději nestrátili. Nyní se nacházíme na začátku 20. století. Na počátku 20. století povyčerpávající válci a nastolení sovětské vlády. Byla většina kobzarů ze Slovenské Ukrajiny zastřelena a umlčena. Zahřívně z vesnic, z měst, z měst, Za to se objevila elektřina. Vždy z vesnice stěhovaly do měst.

Седме око є місто Захарьяшово. З тими то седьми очима Сєдіний Христе. Слепе очі псізавжене зорніці. Отепжі очі, подівайся на ній. Це місто Захар'яшово стане оправдовим сонцем. Алло, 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 Харков муві, всіхні, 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 всіхні. První rádiotelefonní stanice v Ukrajině funguje. Připomínáme, že za pár minut v kavarně pokaz se začne literární večer Michaela Semenka. Vuce nová generace. Čekáme na moc novou revoluční poezii s akrobatickými výstupami.